Hereckou rodinu Pavly Tomicové a Ondřeje Malého není potřeba představovat. Oba známí herci jsou pracovně vytíženi nejen v divadelních, ale také filmových rolích. Oba dva získali ve svém oboru řadu významných ocenění a město Hradec Králové reprezentují příkladně daleko za jeho hranicemi. Oba dva přitom pocházejí z úplně druhého konce České republiky. Pavla Tomicová prožila dětství v Havířově, vystudovala loutkoherectví v Praze, pak následovalo první angažmá v divadle Drak a následně přechází do Klicperova divadla, kde je dodnes. Hradec Králové miluje. Já fakt miluju to město. Já jsem jako v podstatě dneska můžu říct, že jsem hrdou patriotkou města, takže spousta lidí si myslí, že jsem rodila v Hradci Králové, ale já si právě myslím, že protože nejsem rodila, že pocházím, možná, že tam to někde začalo, ta láska k Hradci, že pocházím z města, které nemá příliš kořenů, jo, protože vzniklo jako úplně malinký město, jako jedno velké sídliště. To bych ho nechtěla nějak kritizovat, jo, protože já jsem tam prožila nádherný dětství, ale ta, jako, ta touha po něčem, co má kořeny, po něčem starobylém, jako je tohle město. Je tam spoustu ale měst, které jsou podobně starobylé, jako třeba Olomouc, kde žije moje sestra, ale prostě ten Hradec má něco ještě navíc, co neumím úplně přesně popsat, co se člověku jako vrije pod kůži a cítí energii a nevím, no prostě myslím, že když člověk až tak umí popsat, proč miluje, tak asi nemiluje, protože to je něco, co je strašně ve mně a ty pocity se nedají opsat slovy. Hradec Králové byl pro Pavlu Tomicovou klíčový nejen po profesní stránce, ale i té osobní. Právě tady potkala svého muže Ondřeje Malého. I jemu, přestože pochází z Ostravska, Hradec Králové přirostl k srdci. Samozřejmě, je tady rodina, to je to nejdůležitější. To divadlo je výborný, ty lidi v tom divadle jsou skvělí. Město ani moc velký, ani moc malý. A mě třeba na tom městě fascinuje to, že si sednu na kolo a za 5 minut jsem vlastně někde v lese u řeky a neproplítám se složitě nějakýma cestama, silnicema z města ven, jak by to bylo asi třeba v Brně, nebo v Praze, nebo v té Ostravě. Ve východočeské metropoli vychovávají také svoje dvě děti. Dnes 22-letého Adama, který studuje politologii, a 14-letou Anešku. Já jsem strašně ráda, že jsem se narodila do divadelní rodiny, protože já jsem asi víc umělecky založená, než sportovně založená. Takže se na to ráda dívám, jak se ty příběhy odehrávají na jevišti a je potom super vidět mámu a tátu v televizi. Ale občas je to těžký, protože když hrozně často nám to třeba i zasahuje do života, protože když jsme na dovolený, tak je takový nepříjemný, že mamka je prostě konečně se mnou a každý tam zastavuje, nebo když jedem s tátou na kole, tak taky ho občas zastaví nějaký lidi, kteří ho poznají. A mě to občas je to takový nepříjemný, jakože jsem teď s těma rodičima a někdo jiný mě vlastně jakože bere. Tak je to takový těžký, no, ale jsem za to ráda. Ale v Hradci máme klid. To je zase fajn. Hradci jsou na nás. Herecký pár jde z role do role. Kromě angažmá v Klicperově divadle jsou oba herci obsazováni do televizních seriálů mnoha televizí a také filmových rolí. Teď chystám, jestli můžu říct, aktuální projekt, jak to moc ráda, protože se to týká nejenom mě, ale spoustu mých kamarádek, tak budu s Českou televizí dělat takový seriál, který žánrově se docela liší od těch seriálů, které tady máme jako vlastně v české produkci. A napsala to Irena Obermanová, už myslím, že to je zveřejněné, takže o tom můžu mluvit. Jmenuje se to Trapné padesátky. A je to napsáno pro 3 ženy, já jsem jedna z nich a na to práci se strašně moc těším, protože zažívám teď zrovna v této chvíli jako takový ty neduhy, že toho věku, tak jako, že třeba mi vypadly zuby 2 a teď trošku šišlám, že to byste tam mohli nechat, protože aby se vědělo, že jsem se nezbláznila. Tenhle nezapomenutelný, třaskavý a 100% nakažlivý smích Pavly Tomicové její příznivci doslova milují. Oba herci ale zvážní při dotazu, co pro ně osobně znamená slovo rodina. To nejvíc. Nejistota i jistota zároveň. Ty by se mohlo vysvětlovat špatně. Tak dobře, strach a jistota. Strach o to, aby to všechno bylo dobře, aby se nikomu nic nestalo. A, takhle to myslí. A budete mi často to vysvětlit, to krásně. A jistota, vlastně ten přístav. No. A také ten Hradec je vlastně taky krásný přístav.
To taky máme hodně strach. Je to podobný.